Franci, prosím tebe, sedni si na kraj. Jo. No, já musím žehlit, vidíš, no, jo, ne? Já, tak tady mám no, stát. Já nejsem hluchý. No, tak Franci, kousek, sednu no. Na krajíček úplně, Růžo. No, úplně dobrý, jo? Dobrý, no. Úplně na krajíček, tohle dám pryč, hele, ale prosím tě, neříkej mi Franci. Já ti taky říkám Růžo a ne třeba Rózy. No vidíš, a mně by se Rózy třeba zrovna líbila. Ale mně se nelíbí Franci. Ale no, jo. A už ti to opakuju 40 let, Růžo. Hele, já si teďko Brouku dám trošku hudby, jo? Co? Ne. On, Franta Kornu by přines kazetu, víš? No, já vím. Bezvadno. Hele, Brouku, co bude k večeři? Karbanátek. Prima, no. Tak já si dám tu muziku, jo? No jo, to je mantovány. To je sichr mantovány, ježiš, to je nádhera. Mantovány. Kdyby tě spíš zajímalo montování. Slyšíš? No. 3 neděle tě prosím, abys mi dal dohromady toho rozbitýho robota. Ale kde pak? Muzika, žrádlo, vítne. To je tvůj obzor, to je tvůj obzor. Kdybych si dal za tuhle krávovinu. Za toho, jak se to jmenuje. No. Toho Folkmana. Určitě si za to dal víc, než si mi řekl. Co? No, jen se usmívej, no. Ježiš, kdybys viděl, jak vypadáš. Vypadáš jako idiot. A budu ti říkat, Franci, že jsi měl kousnout do paní Mandy. Ježišmarja, co pak jsem se hned po svatbě nenabrečela dost, když na mě všichni volali, že mi byl znouze Franta dobrej, no. Jak bych tě asi tak měla říkat, ty starý trubo. No. František smrdí o Vánocích, Fanda chodí s práporem nakopanou, Frantík kolem zahrádky. Bože, já nevím, jestli já někdy víc nenávidím to tvý jméno než tebe. No, já jsem musela zešílet, když jsem si tě brala. No, ježišmarja, Áda Noháč, no ten měl barák, auto, nebo Tonda Čalda. Ten na mě psal básničky a já si vemu vola, který neumí napsat jeden kloudnej anonymní dopis. Já jsem psala absolutně zešile. To je nádherný, ty jsi něco říkala. A hlava mě bolí. Růžo. Růžo, to je taková nádherná muzika, to si musíš poslechnout. Ale dej, hele, já to vrátím. Já mám horkou žehličku. Já budu žehlit chvíli za tebe, ale hele. Prosím tebe. Já kapesníky dovedu. Ale Růžo, nech toho. Hele, udělej mi to kvůli. Takovýhle valčík, kde tak někdo nesloží a no jo, tak mi natočí. Pojď, no. Tak pojď, já to pustím, no. Hele, co ti to udělá, Růži? No. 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 Počkej. Dobrý, jo? Je ono. Já taky vím, že nerozeznáš valčík od pochodu, ty můro. Taky. Taky s tebou tancovat, to byl horor vždycky. To bylo jako posunovat Almaru. Když já si vzpomenu na takový tango s Lídou Kváčkovou, to bylo svádění ke hříchu, to byla plastická akrobacie. Nebo mazurka s Lídou. To byla už tenkrát lambáda. Já jsem si dlouho myslel, že ty umíš aspoň vařit. Jenomže po svatbě se ukázalo, že jste na mě s tvojí mámou hráli habaďuru. No, ona vařila, ona pekla, ona smažila, ty jsi to akorát nosila na stůl pod fukářko. 3 měsíce mě, prosím tě, otravuješ, abych spravil robota, na co? Na co? Ten robot fungoval jako hodinky a stejně si nosila karbanátky z polotovaru. A tě řeknu, co jsi? Jsi falešná potvora. A kdyby mě bavili ruční práce, tak už jsem tě dávno uškrtil. Těmhle rukama bych tě uškrtil. Těmhle... No tak, není špatný ten válček. No víš, Růžo, co jsem ti říkal? No jo. A já ti řeknu, Růžo, no. Tahle ta věcička, víš? Ty mě ji vyčítáš, ale ta nám ještě přinese spoustu chvílek takovýhle čistý radosti.